Čus lidi, moje jméno je Smooky a zdravím vás u dalšího videa a dneska si zahrajeme s Lalanou další mapu, která je pro dva hráče a měla by to být na půl parkour, na půl nějaký puzzle, takže uvidíme, jak to dopadne a už jsme kousek i zkoušeli a tady vám teďka ukážeme, jak to vlastně funguje. Pokud znáte takovou hru, online hru, která se jmenuje Ohýnek a voda, tak tohle funguje trošku podobně. Takže pokud teda znáte tu hru Ohýnek a voda, tak víte, že některé bloky zabíjejí oheň a některé bloky zabíjejí vodu. Tady to funguje teda podobně, to znamená, že my se rozdělíme na jakoby dva, na ohýnek a vodu, nebo jak to mám říct, jo. A jeden bude teda nějaký speeder, druhý bouncer a toho, co je speeder, což bude mít ty oranžové bloky, budou zabíjet ty zase ty fialové a obráceně. Takže pokud teda budu ten oranžovej, a Lalana bude fialovej, tak pokud já stoupnu na tyhle bloky, tak mě zabijí. Tak, myslím si, že tohle je jednoduchý, uvidíte to za chvíli sami, teď se vrátíme do lobby a můžeme jít rovnou na to. Stoupně a pressure plate a jdem, hop, a jsme tady v prvním levelu. Tak jo. Takže máme tady u sebe takovýhle papírek a ten dělá to, že prohodí naše pozice a že teďka předvedu, když na ní kliknu, tak jsme na druhé straně. Zároveň tyhle ty oranžové bloky, na kterých jsem, mě zrychlujou a Lalana může zase skákat na těch svých fialových. A tímhle si právě můžeme navzájem pomáhat. Takže Lalano, Lalana mi teďka postavila nějakou cestu, teď se zase vyměníme. Lalano, vyměň nás, tak a já se teďka to omylem zmizel, tak a teďka mu to můžeme rychle přejít, než to zmizí ta cesta, pokud zmizí teda. Jo a jo, hele, teď se objevila ta čestka, já ji vidím. U mě? Jo, u tebe. Tak, běž pro ní. A tam by měl být klíč a s ním se dostaneme do toho druhého levelu. Takže Lalano. Vidíno. Přesně tak. A jo, položí na tam ten diamond blok a budem to mít za sebou. Level complete. Super. Tak jo, sice jsme se trošku tady ztratili, ale dobrý, jdem dál. Druhý level. Tak jo. Tady už jsou ty bloky. A po nějakých můžu chodit já a po některých jenom Lalana, teda po těch oranžových jenom já a Lalana jenom po těch modrých, takže se musíme takhle měnit. Tak, tady po oranžovém, dobrý, zase vyměna, zase jdu dál po oranžovém, Lalana může po modrém a takhle se bude měnit, ale tady je takovej háček, jsou tady totiž dvě barvy, ale já, my už jsme to totiž, jak jsme to zkoušeli, tak jsme vymysleli, že musím Lalana, musíš mě přestat měnit. A že Lalana může jít tamhle za ten blok a vyjumpnout to nahoru. A ano, udělat cestu. Pojď vyměna. Já to vyměňu. A jo, tady to je na čas, takže musíme to takhle zmáčknem to. A pojď, rychle to přeběhni. Hop, dobrý, jsme na druhé straně. A teďka, až to tenhle ten šudl, jo, to mi dalo klíč a diamond blok. Já to tam nechám teda, no, teď je měna. Tak a ten musíme dát ten klíč. A teďka... Čekej, já vím, teďka vyměna. Jo. Tak a ty můžeš tamhle vyskočit a položit to na ten diamond block, super. Level complete. OK. Tak jo, to bylo jednoduchý. Zvlášť, když jsme si to zkoušeli předtím. Tak jo, jsme tady ve třetím levelu a ten už je trošku zapeklitější a Lalano přestaň mě pořád měnit. Ne, vlastně nevím. Lalano, přestaň to pořád měnit. Počkej, já vím, ty musíš jít doprava, doprava tam do té místnosti. Já vím, takhle tady to přejdem a pojď, vyměníme se. A já se kliknu tady do pavuče. Super. Já teďka vylesu. Hele, tady si mi udělají tady ty schody. Ty to mačkej ještě víc, ještě jednou to radši zmáčkni. Že tyhle schody zmizejí potom, no. Ještě jednou to zmáčkni. Já mám na to taky určitě čas jenom. Tak a teďka to musíme rychle přeparkourovat, snad to nevyfailím. Tak by měna? Já zapomněl, že mě to vlastně zabije. Tak, nikam nejdu, dobrý. V hodě, výměna. Tak, hop. Dobrý, co teďka dál? Teďka já skáču. No tak skákej. Se bojím, že to vypálím.
No tak to nevyfailuj. No takže teď ti otevřu dveře. Jo, otevřeš mi ty dveře. A tenhle čudl, ten by měl otevřít ty druhý dveře. Který to otevírá, to uvidíte hned za chviličku. Přesně tady ty. Jenomže skoro nemožný to stihnout. Že to si budu mačkat, dokud se mi to nepovede. Zjevně. 2000 years later. Tak ty to musíme stihnout. Jo, konečně. Sláva. Tak jo, dobrý. Teďka tady máme v té čestce, snad tam bude další klíč, jo. A otázka je, jak ho máme položit. Jo, tamhle se ten diamond block přece. No teď se vyměníme, já tam budu moc vyšplhat, že jo, protože můžu po těchto oranžových skákat. A teď to sem položíme a bum, level complete, super. Konečně, tak jo. Jdem do čtvrtého levelu, myslím? Jo, čtyřka, tak jo. Tohle jsem trošičku zkoušela, ale je to těžké. Já tady jako můžu udělat tohle. Ale pak tady... Ano, to červený tě zabíjí zase. 12 seconds later. Lalano, Lalano, mám nápad. Lalano, jo? Doskákej tam, kam můžeš, kde tě to nezabije, a potom se vyměníme. A já to skočím, protože... Tak doskákej tam, kde tě to nezabije. Tam jsem no dobře. Teď pojď výměnu. Já to vyměním. Dobrý. Tak. A teď já tohle můžu skočit, že jo? Protože mě to nezabije. Jo, vlastně. Tak. Tam to smím vyfailit. Tak, dobrý. A tady už zase musíme se měnit, protože tady já už to nemůžu nějak vyskočit. Tak, teďka opatrně. No dobrý, teď to vyskoč. Tak jo, teď opatrně zase. Ať nic nevyfailíš. Podívej se pořádně předtím, než budeš skákat, jestli to můžeš skočit? Asi ne, takže se vyměníme. Radši? Vyměň to? Tak, a teď to se pokusím nevyfailit zase. Ale mapa se mi moc líbí. Kombinuje to takovej jednoduchý parkour, nechci zase zakřiknout, protože moc jednoduchý určitě není, ale... Jo, tohle by mělo jít skočit, jo, tohle by mělo jít. Skok dva bloky, ty bany. A, dobrý. A teďka tady se zase musí vyměnit, ano, přesně tak. A ty skáčeš támhlec a tady by mi to mělo změnit to moje, abych mohl projít dál. Ano, dočkat, to změnilo na modrý, to já nemůžu. Takže to se musím zase vyměnit a ty to musíš přejít a pak, až se musím vyměnit po druhý. Tak, jenom to přejdi. Tak, dobrý, nikam nechoď. A teď... Já tady mám modrou, ale... No, teď to nevadí vůbec. Pozor, vyměním. Tak. A já se tady musím totiž rozeběhnout na tomhle a nesmím na tom modrý dopadnout. Tak jo, já teďka po tomhle rychle skočím na druhou stranu a potom se zase vměníme a ty budeš moc vyskákat tamhle nahoru. Jasný jak facka. Jo, ještě nesmím umřít při tom. Tak jo, musíš hlavně asi vyskákat. Počkat, to jsme zase celý znova. Tak jo, pokus číslo 2 po 100 letech a... Prosím bože, slituj se a... Nech mě to přeskočit! Yes! Ano! Teď pojď výměna. Super. A teď to můžeš tam vyskákat, že jo? Tak skákej a uvidíme, kam tě to zavede. Třeba tam nahoře už je klíč k tomu dalšímu levelu. Tak jo, skákej. Pojď. A dobrý. Ještě, že tady není fall damage, to jsme byli už mrtví. Tak. Co tam je nahoře? Já to vůbec nevidím. Tady je... Na konci je čestka a je tady ten speedovej nesmysl. Jo, dobře, takže na to musím jít já asi, takže se měníme. Tak. A jo. Prosím. Jdem, dobrý. Počkej, neber ho, můžu já? Počkej, nejdřív se musíme podívat, kde je ten diamond block. Takže podle toho si to někdo vezme. Tak jo, víš, kde je? Vidíš ho někde? Jo, tamhle nahoře. Jo, a takže to musíš zase vyskákat tamhle nahoru, zase zpátky. Dobrý, dal jsem to, neboj se, Lalano. Tak jo, přesprintujem to tady, snad nespadnu, dobrý. A pojď výměna, a teď bychom to měli dokončit. Tak jo, čtvrtý level je za náma a dost těžký teda, popravdě, jako
pořád zábavný. Pořád to není žádný hardcore, ale super. Tak jo, teďka to vypadá na nějaký parkour. Takže jdem to rovnou skočit. Takže tady vyskáčeme, tady ty různé věcičky. Hop. A já to hnedka vyfailil. Já ti to určitě otevřu, ale nejdřív to musím vyskákat, takhle ti to řeknu. Jo? Takže prosím o chvilku strpení. Při mých parkour failech, jo, dobrý, zatím to jde, nesmím spadnout. Tak. Dobrý. Jo. Jsem tady. A tady potom budeš moct skočit ty. Dobrý. Tak a výměna. Dobře, tak štěstí, že mě to bude nezabít. Tak to bylo. Opous? Ty můžeš tím trichtýřem nahoru? Tak, hele, cesta, teď se vyměníme. Ježiš. Já to vyměním. Dobrý. Tak teďka to je na čas zase. Takže to můžu stihnout jenom já. Tak ještě jednou. Tak jdem na to. Mě muši srdce. Hele, objevila se Česka, tamhle jsem nahoře. Aha, tak já si ji nevšim teda. Jo, teďka musíme teda skočit sem dolů a... jo, teď zase changenem samozřejmě, pojď. Já to changenu a... vyskoč tam a uvidíme, co udělá tenhle ten čudlík. Hele, zase další cesta, takže zase se vyměníme. Jo, zase další cesta na čas, a je. Ježišmarja. Tak jo, uvidíme se za chviličku. Až přeběhnu tuhle cestu, tak já tam, ty tam se vyměníme, ty vezmeš česky ten klíč a potom se vyměníme znova a ty vyskáčeš potomhle k tomu diamond bloku. Je to jasný jak facka, ale určitě složitý. Pojď. Nestihl jsem skočit. Prosím. Bože. Jop, dal jsem to, yes, dobře, tak jo, počka, teďka ti to zabije, když se měníme. Teďka musím něco udělat já, ale otázka je co. Ano, co mám dělat teďka, já bych řekl, že musím skočit asi támhlec, ne? Ani to nechangeuj, támhlec asi ne. A to vyskočíš sem, snad jo, risknem to. Tak jo, skáču sem a výměna. Dobrý. Zkus tam vyskočit. Jo, vyskočíte, to je dobrý. Další jambus, tak a z tohohle vyskočím pro čestku. Super, já, jak jsem říkal. No tak to zkus. Dobrý, teďka výměna, zase výměna. Jo, ty teďka vyskáčeš sem, dáš teda ten diamond block a to je celý. Ha, super. Level complete. No, tak. Jo, jsme měli pátý level za náma. Každopádně, to by bylo pro dnešek všecko, ukončíme tuhle mapu v 6. levelu a určitě teda vydáme i druhý díl, takže se určitě máte na to těšit. Pokud se vám teda tohle video líbilo a chcete vidět i druhý díl, určitě hoďte like nebo odběr a uvidíme se zase někdy příště tady s Lalanou. Čau! Čus!